Chvíli tady necháme ležet. Kouk. Dobré, dělej si, já vím jí nohy. Ale ty vole. Nechce. Dobrý, ven, ty dělej. To srdce bolí, ne? Jdeme. Jdeme ruku. Ne, ona mi to uzná. Taky tam odtahnem takhle. Ne, to nešpineme. To nevadí. Když budeme... Bude jenom moc, ne? To nevadí. Tak půjdeš se mnou. Tak pojď. Tak mi roztroč nohy a vlastně jako tak. Víš co? Jo, to reaguje. Babička ti nebude chutnat. Jdeme. Aspoň mi se nemá kopat noha. Jo, nekopej noha. Jo. Odenko. Nejde nekinu, ať nemám ochy. Ty vole, holky. A nás je docela dobrý. Holky. Králíko, ty celý. No teď jo, když vypadám. Kdyby tam ne. Jak leží. Je unavená, už nejde. Ale se kousek od musečky, ať se poboju. Dělej, jdem tam. Aspoň nebudeš to zůstávat. To jí vezmi. Ať nemůže kopat. Jo, dělej, dělej. Může kopat. To je už zakysná. Já jdu matat. A já už skončím tam. Jde mi tam hodit. Ne, tu. Tak jo. Jdeme, bylo to mě to, Karolínko. Taky nepustím. Já vím. Dobrý mi vezli. Ne. Ty vole, to mě se já taky nebo pomůžeme. To dělala. Asi já se nodečím. Ne, to nedělej. Jdeme. 3, 2, 1, teď. Už jsme kousem. Když to pojde 2, 1, teď. Nohama napřed jdeme, jo? 3, 2, 1, teď. Já nemůžu, ono je
má začít? Jo, tak to je dobře. Když jí pustíš, tak to nebude na příklady. Co to tam je? To je na dlouho. Je tam stydnou všichni. Já se nedivím. Chudinka, ty jo. Já jsem si tam dala to příklad. Chudinka. Pojďme mi svobodit od nich. Dělej se nevydávat. Kačinko, už jsme tak blízko. Já se pohnu, ani mi tam fakt hodí. Tak jako prosím. Ale koní se nám tam perou, kurvo. Ale to zvlášť. Po mně upíkaj. Jde ho nemusí schovat. Nevíte hodit už. Aha. Koně, pojďte ke mně. Kačinko, Leničko. Oni tě tam nehodí, jak tam budou s tebou. Jo. Aspoň nějaký adrenalin, ne? Nějaká zábava. Kačinko, já se neudržím. Karolinko, udrží. Neudržím. Jo, to mám za prvé. My ti fandíme. Holky, pojďte tam za ní, ale. Ne. To není fér jedna, aby tam byla, jo, jako zmáčená. A jak Já má? jsem se koupala. Kačinko. Prosím. Oni tě tam nehodí. Hodí. Ne, ať bej. Tak já Nemůžu. Jo. No, tak se taky ty. Dělej, Pájo, pojď se angažovat. Ne, Pájo, ty uhni. Darča zase. Nezdržu přesně tě. Ty vole, čum, jak má zelený kalhoty. Ty vy jste buzeranti ve dvě. Vy pořád buzerujete. Jo. Gama a Aro. Dobře. Jděte hlí na koně. My hlídáme. Ty už jde, to víš, jo, ty jde ke koni. Jak má zde ten To mi dají jako nejkolední, ona mi tam schodí. Neschodí. Kačenko. Když mi dají, já jsem okolní bojím projít. A mi tam schodí. Chodím, tady je malá holka, když tak jenom spadneš na kameru. Tam. Ne, ono tam vůbec nekouže, ono dá celý světí, víš? Jak jsme opatrně, ne? Já se jí bojím. Pavličko, no to bys nic snad neudělala. Je. Mě dělá ráda. Co se máš, já musím pozorovat koně. Nejsi pak skončit. Kačenko. Ano.